Krásné slunečné odpoledne, vážení přátelé, a pojďme na nějaký stručný přehled zpráv. Pejsek a kočička vařili dort. I tak by se dala nazvat tisková konference, která právě probíhá spolku Spolu a jejich návrhy na kandidáty na prezidenta republiky. Takže, koho navrhují? Navrhují senátora Pavla Fischera, navrhují profesorku Danuši Nerudovou a navrhují armádního generála v záloze Petra Pavla. Pokud je to pro někoho z vás překvapení, jako třeba pro mě, tak nejste v tom aspoň sami. A tady vidíte, jak ta vyprázdněnost politické scény už je úplná prakticky, protože to, aby prezidentského nebo prezidentskou kandidátku nedokázala partaj už navrhnout ani sama za sebe a musí k tomu mít ODS, slepenec, TOP 09 a KDU ČSL, což jsou momentálně partaje, které se dohromady pohybují na 5% hranici. To znamená, že každá z nich zvlášť by neměla vůbec šanci dostat se do poslanecké sněmovny. Tak to mně přijde úplně tragické. Jako bývalému voliči ODS a člověku, který má k pravicové politice velmi blízko a vím, že v ODS je řada lidí úplně normálních a hlavně na kraji a v městech fungujících a mám s nimi nadstandardní vztahy, tak ty si musí tlouct už hlavu vozeď, protože tohle prostě není normální. To je prostě neskutečný. A stejně tak mě v tomhletom naštvala SPD, která si jako kandidáta na prezidenta navrhla pana Baštu, což bych ještě chápal jako bývalého disidenta, ale to, jakým způsobem se dohadují s generálem Blaško, mně přijde neskutečný a stejně tak si myslím, že pan generál Blaško taky mohl být zdrženlivější, protože ta rozhádaná národovecká scéna je přesně voda na jejich mlýn. Takže to vypadá, vážení přátelé, že buď to budeme mít prezidentku novou, paní profesorku Nerudovou, což já osobně považuji za naprostou katastrofu, a nebo budeme mít trošku menší katastrofu v podobě armádního generála ve výslužbě Pavla. Tak to prostě je, jinak to nevidím. Další zpráva je ta, že Vladimír Putin povolává svoji elitní armádu, která je od roku 2016 zřízená jim a jemu taky přímo podřízená, sloužil vlastně původně k tomu, aby urovnávala konflikty v jednotlivých guberních a nějakým způsobem, pokud by byl převrat, tak aby ho držela a vyvedla ho z Kremelského paláce. To je prostě objektivní fakt. Je to zhruba 300 tisíc mužů a jsou teď umístěni na Sibiři a bude stahovat na Ukrajinu, takže přituhuje. A troufám si tvrdit, že příští 14 dnů rozhodne o tom, jestli bude nebo nebude nasazena jaderná zbraň z té či oné strany. Pořád se modlím, opravdu musím říct, modlím za to, aby něco takového nenastalo, ale optimismus je teď momentálně jenom způsoben tím, že člověk nemá dostatek informací z obou dvou stran. Já vám, vážení přátelé, přeji krásný den, moc vám všem děkuji za vaše zprávy, snažím se odpovídat, jak se dá, a brzy zase na viděnou.